Tak, můžeme dát. Snažíme se, jsme v televizi. Úsměv. Úsměv. Úsměv, budeme v televizi. Tak, už to zabralo. Makáme, makáme. Co je? Natáhni ty ruky. Natáhnout ruky. Mám. Nemáš, máš pokrčené lokty. Rolujeme. Velký úsměv. To bude v televizi. Či? Kdo mě praští? Go! Rok. Zaseknout. To zápěstí musí zaseknout. Čič! Hač! Q! Džu! Ič! Bez blbostí. Ni! Zasekni to. San! Či! Go! Ni! San! Či! Či! Go! Rok! Čič! Hač! Ni! San! Či! Go! Rok! Čič! Hač! Tak, natahuj. Natahuj ruku. Tak, ať mi prsty natáhneš. To je ono. Držíme pevně za ty ruky, za ty prsty. Mlčíme. Ty nemáš s kým? Do té fáze. Vícne, on mě chytne a jdu. On v tu chvíli čeká, že se bude vytáčet, ale já jdu spát a udělám jenom čelem zad. Takhle to udělám. Samozřejmě. Já ho můžu zhodit, tím pádem mu ublížím. Já ho můžu chytnout za loket a tlačit. Takhle zlomím mu loket. Nebo vykloubím ramen. Toto. Ale já chci, aby ten dotyčný cítil, že to bolí. Takže tady držím a tady jenom mírně zvednu loket. Tu současně a teď tam udělám jenom jeden krok. Raz. Rukou. Ne. Tak. Založit. To je ono. Chytnu loket a jdu do této techniky. Bacha na to, bolí to jak kráva. Nepřetáhnout se. Buď jdu na ohryzek, nebo jdu pod ucho, bolí to tam, jo? A nebo dám. Jdem. 1, 2, založím, chytnu, dávám si ho do loketní jamky. Založím si ho, úder, chytnu a nebo tady prostě mačku.
Stáhnout ty lokty, chytnout. Jo. Musíš hodit do středu těla. Uvidíš. Takže dívejte se, co udělám, jo? On o tom neví. Ale pojďme to na každou. Nedám ty body, tak aby si věděl. Dívej, musíš to udělat zároveň znovu. Vyrážím to ruku. Vy už jdete vyloženě. Bum. Vytáčím a jdu proti palcům. A může mít celý takové. Pokud palce neudrží. Chytnu, jdu, empy, cupky, chytnu, čelka, pomalu. Jdeme sem, jdeme do proti palců. Tak se přidá k tomu, že dáš Cokoliv.